máte nějaké dotazy nebo třeba i poznámky, doplnění k oběma příspěvkům? Než se třeba rozmyslíte, tak já položím dotaz. Ono to tady padlo vždycky tak někde utržkovitě. Jak vy vnímáte v těch novějších televizních zpracováních, zejména těch seriálových, míru nějakého stereotypního obrazu těch osobností historických, i třeba jako z těch minulých předchozích let, a nakolik tam cítíte nějakou snahu třeba o redefinování, o nějaký serióznější historický obraz a nakolik projekci vlastně problémů nebo témat současné společnosti, nakolik jsou ta témata, jako třeba ten gender a tak dál, projektována vlastně do toho historického obrazu. To asi zmiňovaný Jan Hus, Jiřího Svobody 2015, který vlastně se chtěl nějakým způsobem odlišit od toho vávravského Jana Husa, ale přejímá teda vlastně tu základní koncepci, že je proticírkevní a proti německý, a vlastně postava Zikmunda Lucemburského je tam prezentována stejně jako u toho Vávry, a katolická koncil v Kostnici byl podle Jiráska Vávry a Svobody svolán kvůli tomu, aby upálili mistra Jana Husa. Zikmund ho vlastně upálit nechtěl, a ten koncil byl svolán kvůli tomu, aby skončilo papežské schizma. Jo, takže tam se projevuje ten český pohled jako ve smyslu národního obrození a té komunistické interpretace, takže tam spíš ne. Vlastně jako samozřejmě nějaké ty aktuální ideové trendy se vždycky do těch současných reprezentací minulosti se nějakým způsobem projektují. Točí se to pro současné diváky, takže tvůrci se nějakým způsobem snaží ty současné diváky oslovit, zaujmout tím, co zrovna jaksi je v kurzu. Ale teda ten Svobodou zmiňovaný Hus je příkladem toho, jak se do toho zároveň prostě projektují, jak o tom Luboš mluvil, prostě zase ty stereotypy, které známe z předchozích těch filmů, z těch předchozích reprezentací filmových, televizních. A ten Svobodův Jan Hus je opravdu jako koncentrátem tady těchto stereotypů. Kolega Jaroslav Pinkas na tuhletu televizní minisérii napsal velmi povedenou recenzi, myslím, do Cinepuru, kde právě upozorňuje na koncentraci prostě těch historických stereotypů. Obraz Václava IV. Je opravdu příznačný. První, čím se prezentuje, tak když se vrací z vídeňského zajetí v kočáře, tak při vystupování musí ostentativně zakopnout, aby bylo vidět, že je tedy opravdu jako indisponován. No a scéna teda, to snad ani není stereotyp, to je prostě jako blbost. Scéna tanečku s královnou, přičemž celou dobu balancuje na hlavě svatováclavskou korunu, tak to je taky velmi teda povedené. Vy jste, pane Kopale, zmiňoval v příspěvku, že to poslední zpracování, že neobsahuje žádnou hravost filmařskou. Co jste tím konkrétně myslel? No tak snahu o uchopení toho Karla nějakým netradičním, nestereotypním způsobem. Na druhou stranu teda ten film místy působí úsměvně, ale asi se teda jako nejedná úplně o záměr tvůrců.
Jo, když kurfiřti prostě volí tedy římského krále, tak tam sedí někde v parném létě na břehu Rýna a všichni jsou navlečení teda prostě do bohatých kostýmů a kožešin. No a teď se prostě vedou nějaké hovory a budují se oslí můstky a jimi se tedy startují nějaké ty flashbacky, retrospektivy do toho předchozího Karlova života. Místy to opravdu působí zábavně. Možná je to tou motivací vzniku vůbec. Jako pokud něco vzniká, ne proto, že to má něco skutečně sdělovat, přesně něco tak, jako širšího, vyššího, obecně platného, ale jenom proto, že je nějaké výročí, což mimochodem vlastně problém více těch různých sérií, které vznikaly v České televizi k velkým výročím některých historických osobností, tak potom možná jako výsledek může být právě takovýto. Přesně tak, když se tesá pomník, tak prostě tam na nějakou moc velkou invenci nebo hravost už není prostor. Obrátím se zase zpátky do publika, ať vám nevezmu váš prostor. Já bych chtěl jenom tak podotknout nějaké své dojmy. Já bych asi souhlasil tady s panem Kopalem s tím, že považuje nebo za, řekněme, jedno z takových nejzajímavějších zpracování Karla IV. Slastivosti vlasti. Protože si myslím, že on tam ukazuje toho Karla IV. V takové té životné podobě a navíc i čistě z historického hlediska si myslím poměrně hodně drží Karlova vlastního životopisu, tak jak vlastně ve Vita Karoli si to Karel sám to své mládí trošičku popisoval, takže ono i pro to umělecké zpracování asi to je mnohem jednodušší než, řekněme, takové ty takzvané velké dějiny. A navíc si myslím, že je opravdu i hodně, řekněme, vydařené některé záležitosti z toho takzvaného každodenního života. Ne, že by to bylo prostě jako snaha prostě o interpretaci nebo ukázání historické skutečnosti, ale myslím si, že se tomu docela v rámci možností blíží. Pokud jde o to pojetí tedy Marie Terezie, tam bych řekl, že je zajímavé to, že trošičku, ano, já rozumím tomu, že pan kolega se diví, že to nevzbudilo nějaký odpor a podobně. Asi každý, kdo sledoval zápas o znovu postavení Mariánského sloupu na Staroměstském náměstí, tak chápe tu setrvačnost prostě těch starých ještě, řekněme, prvorepublikových hlavně pohledů, které tedy do jisté míry byly převzaty potom tou, řekněme, období po roce 1948. Nicméně je fakt, že už vlastně poměrně hodně dlouho, při nejmenším v tom historiografickém prostředí se od toho hodnocení upouští, takže ono to vlastně odpovídalo tomu posunu v těch názorech, že prostě to, konec konců ono se to ukázalo, myslím, i v tom hodnocení, pokud si vzpomínám, jak byla zmínka o toho největšího Čecha, myslím, že Marie Terezie tam umístila poměrně vysoko. Jo, nepamatuju si, na kterém místě, jak jsem to nesledoval, ale vím, že to bylo překvapivé, protože tam je pravda, že ona ty Čechy neměla ráda. Měla k tomu dobrý důvod, o tom není sporu. Jo, ale ten obrat toho smýšlení, jak si té široké veřejnosti, si myslím, že se právě projevil už tak jako největší Čech, kdy ona se dostala a nebyla vnímána tedy jako ta nenáviděná Rakušanka, jak bylo řečeno, ale opravdu se dostala poměrně nahoru, takže někdy to umělecké stvárnění samozřejmě do jisté míry tedy reaguje i na ten posun v tom hodnocení odborném, potažmo vědeckém. Já zase osobně myslím, že i když asi jako historik bych měl samozřejmě celé řadě těch věcí spoustu výhrad, chápu, že prostě nelze to zpracovat tak, aby se to
postavit prostě Marii Terezii při té hostně tam a dodržet ten přísný španělský dvorní ceremoniál, by z hlediska filmu bylo naprosto nezajímavé a nikoho by to nebavilo, takže tam musí dojít prostě k tomu zpracování, ale osobně si myslím, že ty historické filmy mají svou, řekněme, pozitivní roli, přinejmenším v tom, že upozorní prostě jako tu veřejnost i na některé ty záležitosti, které by si jinak ve víru současných událostí ani příliš nevšimli, nebo by se o ně nezajímali. Samozřejmě je to potom hodně otázka tvůrce, nakolik jednak ten záměr, jaký je pochopitelně, a jednak samozřejmě taky nakolik se někdy, což se často stává, přežene jakoby ta aktualizace, což někdy působí teda v některých věcech docela násilně, anebo taková ta snaha po té interpretaci vlastně blízké, řekněme, těm současným akčním podáním, jak mám pocit, bohužel sám jsem film neviděl, jenom co jsem slyšel, k čemu došlo asi tomu poslednímu zpracování Jana Žižky, takže někdy tam dochází prostě k určitým přehnaným, ale říkám, nechci o tom mluvit, protože film jsem sám neviděl, jo? Takže asi tolik. Já bych teda jenom poznámku, tu anketu o největšího Čecha měl vyhrát Jára Cimrman a musel být vyřazen teda, protože to by byl docela skandál. No, ano, ano. To je postoj Čechu ke své národní historii teda. Jeden z nich. A jinak teda jediný král, který ve filmu zpívá a tančí, tak je mýtický Artuš, jednak v muzikálu z 80. let a jednak u Monty Pythonu tedy, jo, ale... No tak Artuš jako nemá tak daleko k tomu Járovi Cimrmanovi, zase jako, jo. Je taková polohistorická postava. Děkuji profesoru Žáčkovi za jeho pohled. Vy jste oba zmiňovali, a týká se to i těch ostatních sérií nebo televizních zpracování právě k těm nejrůznějším výročím, že ty poslední věci měly poměrně vysokou sledovanost. Čím si to vy vysvětlujete? Já jako chápu, že to je takové luštění z křišťálové koule, ale zajímá mě váš názor, čím si to vysvětlujete. To tím, že je to možná v dramaturgii České televize vždycky poměrně jiné téma, protože ta dramaturgie je hodně teď taky stereotypní, nebo je to zájmem o ty starší české dějiny, nebo čím si vysvětlujete takovýto zájem vlastně o ty televizní zpracování, ať už Jana Husa, Karla IV., Marie Terezie, Jana Amose Komenského, Konstantina a Metoděje. Těch zpracování vlastně k těm velkým výročím v posledních letech bylo poměrně dost. A vlastně poměrně všechna trpí těmi neduhy, o kterých jsme se dnes bavili. No, já si vybavuju slušnou sledovanost tedy u toho televizního karlovského filmu Václava Křístka. Tam bych si to vysvětloval do značné míry zdařilou reklamní kampaní České televize, která byla teda poměrně masivní a u diváků vzbudila prostě to očekávání. Takže potom, když televizní film byl nasazen v prime timeu, tak tedy jako značná část národa zasedla prostě k těm televizním obrazovkám. Otázka je, jestli teda dostali úplně to, co očekávali a co si od toho slibovali. No. Asi spíš úplně ne. Já bych osobně každopádně jako uvítal prostě, kdyby se natočilo více filmů typu právě třeba teda těch Slastí otce vlasti, jo, kdyby se prostě přihlédlo k těm dějinám nějak odlehčeněji prostě v rámci komediálního žánru, klidně muzikálu. Svého času někdy krátce po roce 2000 novinami prolétla zpráva, že se chystá antivávrovský hus. To jsem si tenkrát představoval, jak v kavárně Slávie teda Otakar Vávra se zakuckal při pití svého presa nebo tak, když si to přečetl někde v těch novinách. Tam mělo jít
ne snad úplně o žánr komediální, ale takový žánr spíše neurčitý, postmoderní, o takovou jako podivnou koláž propojení českých středověkých dějin s moderními italskými dějinami, o paralelu mezi Husem a Mussolínim, protože Mussolini tedy ve svém raném ještě socialistickém období se o Husa zajímal a obdivoval ho a napsal o něm tedy spisek Vero Eretico, pravý kacíř, a tak se právě měl jmenovat ten film a měl být tedy jaksi plný flashbacků do toho, z té Itálie ve 20. letech 20. století, plný flashbacků do Čech v 15. století, kde se teda prostě mělo dít lecos a mělo to být všechno postavené právě na tom, jak se ta původní idea prostě zvrhne v té třeskuté potom praxi. Já tu popularitu vidím v té konzervativní formě, protože to publikum České televize je starší a ty mladí na to nekoukají. A ještě je tam jeden paradox, že ty snímky, které jsou věnovány, dejme tomu, té moderní české historii, jako třeba Sedláčkovo české století, tak to je poměrně teda revizionistický pohled a tu sledovanost daleka takovou nemělo a vlastně to bylo i kritizováno, zejména ty 3 havlovské díly, že Havel prostě tam není jako ta mramorová socha, že tam jako obyčejný člověk, intelektuál, váhající, pochybující. Ano, to je vlastně jako sázka té dramaturgie České televize současné na tu jistotu, jo, na hýčkání si toho našeho diváka. A v zásadě to asi bohužel funguje. No. V zásadě se to asi vyplácí pořád. Děkuji Luboši Ptáčkovi, Petrovi Kopalovi.